tady kamarád Zdeněk Zálešák z Horonina. Zdeno, takže zdravím tě. Vítaj. Tak co teda, košt krajanců, co na to říkáš? Dobré to je, ale není nad maso. Takový košt, klobásek ve velké, to je jedničkové, to je nejlepší. Takže se těšíš na 5. května? Samozřejmě, beru si aj volno kvůli tému. Tak děkuju. Máš lepší.